Kde je? Tady se musel vystavit na střechu. Tady je, hele, dívejte na ně. Neví u nás. Čau to lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa a dnešní video bude ze hry, kterou jste ještě na mém kanále nikdy neviděli a bude to ze hry Fortnite, kterou teďka poslední dobou hrávám dost často, nebo aspoň když mám čas, tak mám na tuhle hru chuť. Už skáču rovnou do solo módu. Já dost hraju PUBG, jo, dost hraju PlayerUnknown Battlegrounds, ale občas to teďka už střídám i s Fortnitem, Fortnite jsem hrával předtím a teďka mě dost chytl a už to tak jako víceméně střídám, občas si dám PUBG, občas si dám Fortnite, tak mě napadlo, že natočíme díl i tady z této hry a uvidíme, jak se vám to zalíbí, doufám, že se vám to líbit bude. Je to víceméně na stejný styl, akorát prostě je jiná grafika, jak můžete vidět, tak tady je kreslená grafika a je to v stejným stylu v tom, že prostě vás skočí 100 lidí na mapě a je to o tom, kdo přežije jako poslední. Taky se to dá hrát jako sám, dá se to hrát ve dvou, dá se to hrát zase ve skladech, třeba ve třech, ve čtyřech lidech, ale trošku jako to ovládání je tady jiný a v čem to je vlastně ještě jiný, tak je to v tom, že dokonce stavíte. Já tady skočím na Fatal Fields, protože tam už to trošku aspoň znám. Neumím tu hru nějak extra jako dobře, prostě bavím se tím a jako baví mě ta hra celkově, tak kdyby náhodou něco bylo špatně, klidně napište do komentářů, co zlepšit, ale já myslím, že tuhle hru budete už hodně znát, protože přece jenom tuhle hru natáčí strašně moc youtuberů a je to teda dost známá hra a hlavně oproti PUBG teda je free to play, takže je zadarmo, takže pokud chcete, tak si ji můžete klidně zahrát a můžeme ji třeba klidně někdy hrát spolu, protože bych rád v budoucnu tuhle hru i streamoval, ale jako nějaký PUBG versus Fortnite, to bych tady vůbec neuváděl. Mě prostě baví obě hry, každou si zahraju někdy a je to fakt super a hlavně tady jsou furt nějaký updaty a celkově tady přidávají nové zbraně, nové módy a vždycky, když je nějaký uvozovkách prostě svátek nebo něco, tak tady dělají i takový event. Momentálně teďka jsou přidaný kuše, takový tichý do hry. Takže asi tak. A vy teda co neznáte, tak to je asi první díl pojedem tím stylem. Tady máte takový krumpáč, tím ničíte ostatní věci kolem sebe a sbíráte materiál, ale teďka hlavní je najít nějakou zbraň. Takže musíme rychle něco najít. Tak, teďka slyšíme zvuk. Ale to bylo někde jinde, tak budu muset na druhou stranu. Tak, tady už máme brokovnici, super. Tady na druhé straně je ta čestka. Ono bude dělat takový zvuk, až k ní přijdem. A tu otevřím, tam jsou většinou lepší věci, super. Tady máme takový poťák. Je něco, jak kdybyste si dali energy drink, ale v PUBG, ale tohle vám dá shield a ne regeneraci a speed. Ale tam jsem ještě chtěl jít pro ty náboje, tak budeme se muset rychle vrátit. A tady už se kolem nás střílí. Já teda skáču víc takový ty klidnější místa, ale jsou tady samozřejmě města, kde prostě plno lidí hnedka na začátku, ale já bych aspoň nějakým stylem vám to chtěl ukázat, ten začátek. A jak to teda tady probíhá tím, ještě vám ukážu nějaký těžení. Než na někoho narazíme, tak tady normálně těžíte. Nejlepší je se strefovat do těch koleček, který vám to tam ukazuje. A vidíte, že jsem vpravo natěžil materiál a momentálně jsem natěžil dřevo a z toho budeme moc za chvilku stavět. Nejlepší jako jsem samozřejmě tím bránit, ale taky já ještě kombinaci stavění a střílení dohromady jako neovládám tolik, je to dost jako održku, ale musí se to naučit člověk, no, protože bez stavění to tady nejde. Tak, je to tady na stejný styl i s tou zónou, takže musíme si dávat pozor na zónu. Někdo po mně střílí. Jo, a to teda byla dost rychlost, vůbec jsem netušil kde je, ale prostě mě sejmul. Já jsem se čuměl zrovna na mapu, což bylo špatně. Tak skočíme rovnou do další hry a tady v tomhle je to úplně skvělý, to mě na tom baví strašně moc, že ukončím hru a hnedka skáču prostě do další. Pokud jsem sám, hnedka jenom ready, skáču do další hry a jak jste viděli, tak teďka když budeme v tom lobby, tak to trvá klidně třeba i 10 sekund a hnedka letíte, nebo letíte. To je takovej ten autobus s tím padákem. Tohle se nám teda moc nepovedlo, to nebyl moc dobrý příklad, ale vidíte, jak rychle se tady dokáže chcípnout a je to dost rychlý ty hry. Je to rychlejší než PUBG podle mýho, i tam možná zóna trvá kratší dobu, ale jak vidíte, tak už jsme zpátky v lobby a už je tady zase 98 lidí, takže za chvilku jdeme do autobusu, 10 sekund jdeme do autobusu. Takže možná vám to hodím i bez střihu, nechám vám tam tu první rychlou smrt a doufám, že se další hra povede líp. Já jsem za tu dobu, co to hraju, tak jsem možná tak dvakrát už vyhrál, jednou v solu a jednou ve skladech s klukama, možná dvakrát ve skladech s klukama.
ale jako... Je to něco jiného, Bude se to muset naučit víc, protože přece jenom záleží dost na tom, jak stavíte a jak střílíte. Je to úplně něco jiného, jak jsem říkal, s tím PUBG. Takže se tady musíte i naučit jinak střílet. Hodně se tady skáká u střílení. Brokovnice jsou úplně nejlepší na blízku. A musíte tady i hodně kombinovat ty zbraně. Takže tak. A já poletím semka. Vyzkoušíme teďka Anarchy Hackers, nebo jak se to jmenuje, nevím. A... Vidíme, tady je to padání, je trošku jiný, protože když se vám otevře ten, budeme tomu říkat padák, oni jsou to deštníky, různé věci a tak, tak ono to vypadá prostě trošku jinak, tak i jinak se tady lítá prostě, tady to lítá dost pomalu dolů a já teďka přemýšlím, co bude lepší. No zkusíme letět s tím typkem, budeme o něm vědět a dopadneme určitě dřív než on, takže zkusíme tady, tady těch lootů je hodně. Super, máme brokovnici, tahle se nám bude hodit, zelenou. Tady ještě nahoře bude ta čestka. Tak já vám teďka ukážu, jakým stylem se to tady dělá. Jo? Předtím jsem skoro nic nepostavil. Tak, a teďka si budu potřebovat postavit schody tady. Vyběhnu si po nich, otevřu si čestku. Super, máme i M16 teďka. Dáme si ten shield, který budeme potřebovat. Protože ten je fakt super a tenhle nám hlavně dá 50. Jsou různý typy těch shieldů ještě dokonce. Tak teďka to tady rychle proběhnem. Náboje. To byly náboje do sniperky, tady tyhle. Někdo tady je. Já teďka... Nevím vůbec, kde ten typek je, ale běhal mi po střeše. Máme brokovnici, to je hodně dobrá zbraň na blízku. Ale tenhle týpek jako asi ví, co dělá, protože hnedka stavil na střechu a šel proti nám. Jsem si zkoušel, jestli jde vůbec vyskočit ven. Tady by měli být něco, není? No, no nás ví, on bude nad náma, on bude čekat, dokud nepřijdem asi. Budem dělat, že o něm nevíme. Kde je? Tady jsem musel vystavět na střechu. Tady je, hele, dívejte na ně. Neví u nás. Už jsme mu sundali shield. Nice, máme ho. Viděli jste, že jsem mu tam na začátku sundal shield a jak tam ukazovali ty modrý čísilka, tak to napřed sundáváte shield, tak ten měl ale hodně velký shield, minimálně 50 měl, minimálně 50 musel mít a bych se nedivil, kdyby měl klidně stovkový shield, ale nevěděl o nás, takže jsme toho využili, potom jak už se otočil, tak jsem do něj šel. Možná jsem měl rovnou použít tu M16, co jsem měl tu druhou, na dálku a šít po něm, ale ta brokovnice dojít blíž k němu, tak ta byla trošku jistější. Jinak, tady těma bandážema, no, už nemáme moc těch nábojů, asi takhle to vezmu. Už nemáme moc nábojů do brokovnice a jinak ty bandáže vám vylečí maximálně 75, když tak musíme najít nějaký aid kit, ale teďka jsem vzal trepku, která je super a potom ji někde určitě použijem. Teďka zkusíme ještě lootnout, jestli není něco tady, tady jsou nějaký náboje. O, to byla i pistolka, to nechci teďka. Ale potřebovali bychom náboje do brokovnice. Vyjdem nahoru, jestli tam nahoru něco není, já nevím, kde ten týpek byl. Hele, tady je bednička s nábojema. A, není jedno, to byly do M16, myslím, nebo možná do pistolky a určitě tam byly do snajperky velký. Tady nic není, tam taky asi ne. Možná už tady byl borec, akorát si tohle nevšiml. A, střelba. A to navíc znělo jako snajperka, tady jsme vyskočili na tu pneumatiku. Je tady dost takových jako maličkostí, tady klidně můžete i kopat s kopačákem na jednom hřišti tady. Jako, vůbec nejde ta střelba je. Ale zkusíme jít za něma. Zkusíme jít za něma, koukneme na mapu, dobrý. Jsme stále v zóně. Yes.
dostat sem. Tady už to někdo lutnul. Hlavně máme 3 náboje na brokovnici. A pak budeme muset předělat se na M16. A to pokud bude nablízko, tak to nebude moc dobrý. Já tady udělám trošku nepořádek dokola, vyhážu tady ty smouky, ať prostě máme místo v inventáři na potom, když něco potkáme. Ještě mám teda jako granáty, jo, ale... Někdo střílí na dvojitým Bčku. Jo, hele, tam je. A teďka někoho zabil. Tak jestli ho bude lutit, tak bych ho mohl zabít já. Ale tyjo, tak teďka jsem toho myslel fakt strašně moc. On má nějakou sniperku dokonce ještě. Jestli mě teďka jednou trefí, tak je po mně. A on má strašně málo navíc ještě. A to není dobrý teďka. Já mám 3 náboje v brokovnici. A on má taky podle mě málo, jestli nehýloval. A má snajperku. Ajejej, tak mám to zkusit? On po mně hodil granát. No, to nebude moc dobrý, prostě to jdem zkusit rushnout. Asi o mě ví teďka, kde jsem. Asi určitě. Mám 3 náboje. Yes! Takhle, někdo jde po nás, někdo jiný jde po nás. Někdo jiný po nás střílel, teďka na ten poslední náboj jsem moc dokázal... Už jsem tomu nevěřil, lidi. Tak, tady máme metky, to budeme potřebovat. Ale někdo střílel tady z té strany u nás. Vůbec nevím, kde je. Wow, tak tohle bylo dobrý teďka, tohle bylo dobrý. Ty moji stavby se nevšimejte, to fakt jako musím vypilovat, to vím. Ale máme i dobrou sniperku na dálku teďka. Tady nic není. Au. Já už tady mám nějaký stavby nabindovaný, ale tak tohle je dost jako na nic. Tohle je blbý. Ach jo. On nás trefil a tam byly bandáže. Já vůbec nevím, kde je teďka ten typek. Au. Jaj, to je škoda. Tam byl další zbog. Nevím, jestli to byl ten stejný, tenhle má hustý skin. Tady jinak si můžete kupovat to nějaký premium pass, protože ta hra je free, jak jsme si říkali. A potom se tam kupuje nějaký premium pass, já ho teda nemám. A potom tam právě máte takovýhle skiny. Ale zatím jsem si ne to. Ale máme tady kolek drevár, super. Zatím jsem jako nepřemýšlel nějak o tom, že bych si to kupoval, uvidíme třeba v budoucnu, jako je to pěkný, ale samozřejmě ta hra je free, takže potom prostě, když už na to třeba strávím hodně, tak bych si ten pas klidně koupil, není to ani nějak extra drahý, možná nevím. Musel bych se na to nějak kouknout, ale teďka to jako vyloženě neřeším. Škoda, že jsem o něm nevěděl. Měl jsem dobrý zbraně, už teďka dost hustý zbraně. Dáme ještě jednu hru a uvidíme, jak to dopadne. Hnedka zase 99 lidí. Já mám to na tlačítkách takhle. Mám tady zeď a mám tady schody. Když tak pokud to někdo tryhardíte hodně, tak mi napište, jako třeba máte nabindovaný. Já to mám na myšce na bočních tlačítkách. A zatím jako se to musím trénovat, no trošku. Tak, letíme teďka tady zprava. No, já bych klidně zkusil něco jiného, jako. Ale zase... Jo, tady. Prison Park, půjdu. Hrozně moc lidí skáče do Tilted Towers a tam je to jako fakt brutální. Tam... Teď je třeba půlka mapy a je klidně 60 lidí i víc a je to jako, je to nářez, ale já tam zatím moc neskáču,
nějakou třeba jinou, prostě když chci nějakou rychlou nebo si hodně zastřílet, tak tam skočím, ale teďka fakt nechci, teďka chci něco naludit, protože tam je to fakt jako drsný, to si klidně potom můžeme dát, jestli budete chtít třeba v dalším díle nebo něco, určitě mi dejte vědět, jestli se vám tady tento let's play líbí a pokud byste rádi viděli další hry z Fortnite, samozřejmě dejte mi to třeba vědět lajkem, anebo i do komentářů, to budu rád moc. Když mi napíšete klidně, co zlepšit, co je blbý, co je špatný, z čeho byste chtěli vidět další hru a tak. 94 lidí, no jako teď se klidně dívejte chvilku na ty lidi, než doletím, to všechno bude skákat do těch Tilted Towers a tam se to bude drtit, jako jo, takže. Ani jsem nevěděl, jestli tady někdo padá, ale jako většinou v tom městě někdo je, ani o něm nevíte. Tak, tady máme klasickou Broxnu. Tak, tady máme zelenou, to si vezmu teďka, Potion. Tady nad náma je někde bednička, protože už slyším. Tak a vidíte, už to ubývá ti lidi. To už je prostě v tom městě, tam už se to drtí. Tak další a tady máme toto. Jak to uděláme? Tady to zvlátím. A já si musím přehodit schody, tak. Že tady přehazujete ten materiál, samozřejmě čím lepší materiál víc jako vpravo, tak tím to větší dobu vydrží. Tady máme nějakou sniperku na dálku. Tohle si použijeme, super, budeme mít 100% shield. Teďka mám jenom železa, ty vydrží úplně nejvíc. Tak. Asi jsem slyšel čestku tady někde. Ona je možná úplně nahoře ve střeše. Ne, tady, nahoru. Jo, počkat, tady jsou ještě schody. Jo, tady už jsme byli, ale. Já jsem tady. Jako někdy, když ty místa neznám, tak vůbec netuším, kam pro tu... Ne. Tak teď se budeme soustředit na něj a pak až na tu čestku. Vůbec netuším, kde ten frajer teďka je. Už může být u mě klidně někde. Což byl někde tam u toho baráku. Tady bude nějaký podzemí, tam bude ta čestka určitě. Já nevím, kde je ten frajer. Oh, tady je za náma někdo. Oh! Ah. Trefil mě tou Broxnou, šel prostě ke mně přímo rychle. Já jsem se ho snažil tou sniperkou dostat, ale nepovedlo se. No nicméně, to asi zatím bude stačit, budu se snažit když tak v dalším díle se umístit trošku líp a trošku víc si zahrát a prostě se to naučit. Dejte mi vědět, jestli byste rádi viděli další díl tady z této hry Fortnite a pokud se vám teda video líbilo, tak tam určitě like, budu strašně moc rád a pokud se na kanále nový a zajímají vás tady tyhle hry, tak budu natáčet Fortnite, PUBG, natáčím Pokémon GO a určitě se těšte i na jiné hry, jako třeba GTA 5 a tak dále. Ještě toho bude přibývat a snad se vám to bude líbit, tak tam určitě dejte i odběr, pokud chcete sledovat dál a uvidíme se někdy příště. Tak se mějte a čau.